Tak si ahoj, vítejte u tohoto videa na výletě teda na věcích. Čtvrtá část. Promiňte, že tak šeptám, nevím, jestli mě slyšíte, ale teď asi tak 0,20 minut. Je 20 minut po půlnoci. To je úžasné. Protože my jsme s klukama, jako my tu spíme tady, v tomhle pokoji. Promiňte, já jsem se spletla. My jsme mohli mít dole, jako vždycky, ale my máme nahoře. Jo, my si ten pokoj tady natočíme. Jo, no. Tak. Ahoj, jo, ještě něco. Tak, si máme ten pokoj. A mě prostě, my jsme, jakože, nemohli usnout, tak mě napadlo, že si natočím takovýhle video. Kratinký. Je to jakože, oni nechávají, určitě nechají otevřít, jakože řešnou to, ale my jakože tady spíme tam v pokoji a teď ještě Vojta ještě spí, tak Vítek a Marianek, oni ještě jakože už jsou a má sestra, už jakože, oni už jakože všichni vstali, no. Jak jsem řekla, že jsme vlastně byli na tom sporu, to jo, ale prostě, jo, no, tak a tady máme hasicí přístroj, cvak. Nevím, kde se to vzal, ale to máte jedno, protože jsem to nikdy v životě neviděla. Možná jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, to máte jedno, tak. To bych nechtěla, aby mi spadl mobil dolů. Ne, to by Vítek, to je takový trošku. Dáš se gra odveď ho. Nechte toho. Bože, to struduje. Tam spí ještě někdo, jo. Nebude přesně říkat kdo, ale nebudeme je rušit. Tak zatím máme u dalšího videa. Jo, tak to je slepé asi všechno, no, já jsem mi nějaká natočit takové videočko, protože mě prostě to láká, protože já nevím, jestli asi tak 20 minut nebo 21 už minut po půlnoci, co já vím. A prostě zatím ahoj, že videa, tak mě to napadlo, že bych to mohla natočit. Hej, Vítku, tak ahoj, dalšího videa. Vítku, nech toho, sakra. Ahoj. Jo, nedivte se, je tu taková tma. Vítku, neotravuj. A tady máme, si to vidíte, tady počítač. Počkejte, hop. A tady jsem vzala na zemi. A tady jinak postel. Vítku, neotravuj. Sakra. Tak já se s vámi rozloučím tady. Tak zatím ahoj, u dalšího videa. Ahoj.